Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za trpaslíky. Nezbývá než odkliknout kolo. Jo, my jsme docela v plusu. 8000 plusu. To vůbec není špatný. To bychom mohli založit další armádu. Kam pak se vydala říše? Dohoda o neutečení. Hele, s váma klidně, protože vy neválčíte zrovna s nikým, s kým bychom byli nějak extra velcí spojenci, takže proč ne? Nemusíme spolu soupeřit. Tak. Pohraniční knížata jsou strašně slabý, what the hell. Já se na ně asi vrhnu teda v tom případě. Oni nemají žádnou armádu. Nájezd na karavanu. Rozdrtit nepřítele. Veřejný pořádek přežijeme. Kde mě blokuje? Tady. Máme důvod k zášti. Provoď pokus o vraždění, zranění nebo zabití postavy patří. OK. OK. Že bychom zautočili na Nuln prvé. Ale prvé, úplně prvé se podíváme na pohraniční knížata. Oni nemají žádné jednotky. 50, oni jsou totálně bez armády. Problém je, že máme sakra dobrý vztahy. Shite, my máme tak dobrý vztahy, že... Zatím to necháme bejt asi. Nemá cenu teďka, válčíme tady, válčíme tam, nemá cenu. Příležitost dobrá, ale zbytečně bychom si ukrajovali ještě víc. Tady mě zablokoval, ale tebe nezablokoval. 20%. Tady jich je hodně. Co ty? 32. 50, 53, 50. Hele, zkusíme 53. Neúspěch. Zkusíme 40. Zášť odstraněna. Paráda. Tak. Jo, když on nemá žádný tyhle ty bonusy. Já z nich nemám agenty totiž. A já mám jako bojovníky. Tak. Tady, jakou on má obranu? Slušnou. Budeme potřebovat dvě armády. My hlavně budeme ale potřebovat se teďka spojit. Tak, aby nás nemohl tady něčím překvapit. Přepadnout. Okry pekelník. Počkej. Tak. Okry pekelník v Bechafenu. No. Co s tebou? Tebe tady necháme, že jo? Asi. Zvlášť kvůli pořádku teďka zatím. Kozí farma. No to je skvělý, ale nemám z toho žádný kozy. Nemám z toho hlavně žádný... bonusy.
Essen je tady ve vnitrozemí docela. Tam bychom si mohli dovolit třeba postavit tohle. Tak. A Bron Gundrikson. Munici s tou nemáme úplně problém asi. Tak. No, my si můžeme pohybovat v tom, no, v pochodovém postavení, ale to nechceme. Takže jdeme dál. Pokladníka nějakýho tady. Pokladníka bez pokladů. Něco se tady objevilo. Neobjevilo, tady nejsou žádný poklady. Jsme bez pokladů, co tady? Tady na jihu. Leda. Tady je zase pokladů, 4-5. No. Tady. Tady. Tak jdeme zpátky, no. My tam máme taky namířeno vlastně spíš. Tak, bohužel ztráty, ale to nevadí. Fimbur, náš agent, nový Fimbur. 15-kovej, to nemá cenu, to o něj akorát přijdeme. Můžeš co, útok na hrdiny, útok na posádku. A hele, ty se budeš hodit tady, víš, o tom. Bych mohl se trošku vylevelovat zde. Neúspěch. Nevadí, trošku to přidává. Tak, a zautočíš pak na posádku u nulnu. Technologii. Víc peněz, potřebujeme víc peněz. My máme bonus, ale z něčeho, že jo? Nemáme, OK. Já jen jestli to nejsou zkreslený. Ne, tady ne. Tady taky ne, konečně budeme mít ten přebytek na 4. Tady jo. Černý krakel. Durák, hele, durák, kamarád, za 10. Duráka potřebujeme ale vylodit. Protože... potřebujeme nějaký armády. Teda potřebujeme doplnit stavy ho. Hele, z těch pokladníků. Durák, level 8. Tady jsou poklady ještě. Ty vole, tady jsou 3 poklady. A to je hodně na severu, ale... hej. Level 4. A to je všechno, že jo? Takže... z něho bychom udělali novýho vůdce armády a naverbovali nějakého novýho pokladníka. Tady probíhá obléhání, 5 kol, budeme obléhati, ale Perlice, budeme obléhati do přirozených ztrát. Nějak se mi moc nechce útočit do plných. To by zpomalilo pak náš další postup. A Barundina nám zabili, tak to je hezký. To jsem potřeboval. Ti jejich agenti jsou lepší než naši. Protože naši nejsou žádní agenti, ale bojovníci. Co bych chtít zaměřit, no, na ty agenty trošku taky. On jich je tady docela dost. A mně se to úplně nechce líbit, že si tady takhle chodějí volně.
Trvá to nějak dlouho. Vyhlášení války, chmurné državy. A to je nějaká lokální válka, šarvátka. Máme zase zášť. Počkej, tady je vzpoura. No jasně, protože máme Zandry, tam bude vzpoura. To je v pěrdeli. Jsme měli zaútočit prvé na Khemberi a pak až... Tohle... jdeme teda agentovou cestou. No, my budeme muset ale zrušit obléhání, nebo nevím, jak to uděláme. Ty... Kolik on má? 23, jo? Tak Logan Železňák má smůlu. Vrať se k Thorgrimovi. Hradby tu jsou. Problém je, že... My nemáme dostatečně silného agenta, asi by to tady jako nějak vyřešil. Zkusíme, jestli pohraniční knížata, nebo tady ten říšskej... Říšskej asi těžko. Říše zabírá svý državy minulý, to je v pořádku. O tom... To jsme chtěli. Tak. Tady stále úplně nevím, co tady chci stavět. Něco z tohohle asi. To ale nemáme teďka prostředky. A tady čekáme na přebytek. Přebytek ale máme tady, ale tady už nemáme prachy na to. Jojo. Poklady, tak v tomto případě. Hoši, vy tady zůstanete teďka asi. Byste se mohli přepadově zakempit. Tak, Durak se nám doplňuje hezky. Mohl by se přesunout po území našeho spojence říšského. Jo, to není hezký. Tady je zase sněm nemrtváků. jo. No, v tom případě my založíme dalšího pokladníka. Nevím ale úplně kde. Klasicky tady. Tady. Zandry. V Zandry. Tak, taktik. Tady úplně asi nemá... Nemá cenu moc co řešit. Grot Ulek. Naverbujeme Grota Uleka. Vemu klasiku. Já to vím, se nedá nic dělat. Spoura vznikla, spoura je slabá, ale problém je, že já když přesunu jednu armádu z toho obléhání, tak oni na mě zaútočejí, takže bych musel zrušit obléhání. A to není dobrý, to se mi nelíbí, takže budeme muset asi vydržet se spourou tady. Kvík je stále naživu. Co je tohle tady, sakra? Vašnár. Co dělá vašnár nějakej? A heleme se. Midland už chce vojenské spojenectví. Proč ne?
Jak to tak vypadá, tak strpajzlíka vám možná bude rychlejší zvítězit v rámci spojenectví, protože ty cíle tady, na to se podíváme, to je tady, že oni nám dávají za úkol ovládnout sídla po celý té mapě, nějaký takový ty hlavní sídla, ale nejenom tím, že bychom je dobili, nebo skejvení se bijou mezi sebou, klasika, ne, že bychom je jako dobili, ale můžeme je ovládnout v úzovkách i v rámci spojenectví. Tohle je trošku fuck. My anger burns bright. No, naštěstí tady tenhle Yoda tady sedí z nějakého důvodu už bůh jak dlouho. My ale nejsme s nima ve válce. To se brzo asi změní. On je asi tak nějak jedno, jestli jsme ve válce nebo ne. Anad? Aye. Let's hear what you have to say. We'll hear Oathbound. Když dáme vojenské spojenectví. Agreed. Tak se dá všechno předtím. Výborně. Tak, škoda, že tady není nikde ukázáno, jako kdo by chtěl ke konfederaci spíš. One rug. And what can the Dowie do for you? Nasi... Oh, to se mi líbí, ale... Ty jsou příliš malí, ty mě asi ani nezajímají, ani nechtějí. Karakzon je taky taková malá frakce. Hle, Shadowou sí zlatokopové, oni chtějí dotý do konfederace. Válčí se všema, co válčím já. Honor to your ancestors. Proč ne? Sice asi to bude mít docela negativní vliv na vztahy s ostatními. Ale ono se to zase zlepší. Kislev. A když se to nezlepší, tak hold. Tomu pomůžeme sekerama, no. A kladivama. Jednoduchý. To je jednoduchý jako facka. Tak jo. Získali jsme tak nové provincie. Trollové obr... Devítkový obr, ty vole. Hezké. Ty vole, to je krásný. Akorát tady vůbec nemáme jako žádný tyhle ty budovy. Inženýrská dílna se hodí na tohle, že jo? Inženýrská dílna, síň cechu inženýrů. Počkej. Inženýrská dílna a cech, cože? Síň cechu inženýrů. OK, takže uděláme tohle, 14 600, ty krávo, a uděláme tohle asi. Co? Jo, proč to je? Tak. A my tu v podstatě máme co? Agenta 24-kovýho. Ulala. Super. Tady máme sídlo ještě zalezlý.
Ty vole, tady máme armádu jako prase. Není úplně v našem stylu. Chybí tomu ještě katapult. Taková základ, taková pěchotní, střelecká, jeden katapult. Já bych ještě přibral teda druhej. Přímě, možná bych... No, tyhle válečníky bych teda zaměnil za něco se štítama, no. To je taková... Ty vole, tady mám dobrou obranu. Ale my máme minus 17, takže tady musíme zůstat. Co dál, co dál? No, dál vyjedeme určitě. To je jako bez... To je bez debat. Tak, tady máme další armádu. Ta je složena ze zabíječů. Zabíječů a pa. Dobrý, takže máme dvě velké armády, to se mi líbí. Tady je nějaký hrdina level 2, máme agenta 24, to je taky super. Tak, horší situace je ovšem zde. Budeme muset spěchat domů. Tak, Grombrindal. Grombrindal, blablabla. Já přemýšlím, jestli vjet proti jeho sídlu tady. Počkej, Karaknorn je tady. Aha, tohle je sídlo, tohle je takový... Ty vole, on má všechny ty sídla. Hodně dobře bráněný, ale tohle už je oslabený. To znamená, Thorgrim by mohl... Nebo Grombrindal by mohl. Grombrindal udělá obléhání. Tak jo. Tak. Je to až takhle jako... Aha. To já jsem nečekal, že to bude tyhle takhle jednostranný. Je, tak to uděláme asi automaticky, hele. Shit, to budou asi ztráty, ale nějaký možná. To je divný tohle, to... Co? Proč je to takhle nevyvážený, jo, to fuck? Jasně, jsou tady gobliny, ale ty gobliny nejsou úplně blbý. Jo, má tady tohle, dobře. Má tady jízdu, no, pocuchanou, gobliny, obyčejný pěchota. Jako jo. Ale jsou obránci furt. Ale jako asi jo, chápu, ta armáda není zkušená. Ne, o žádný regiment jsme nepřišli naštěstí, to je super. Je to oranžový a... já to nechci tyhle z ty sídla. To je říšská... Potřebuji já nul? Ty vole, já bych si mohl udělat seznam asi těch sídel, který potřebuju, co? To bych si asi měl udělat. Srovnáme se zemí prozatím. Já jsem se na to chtěl podívat a pak jsem na to samozřejmě jako vždycky zapomněl. Tak, cíl kampaně. Prostě to můžu zvětšit, i cíl kapitoly. My potřebujeme Dringorakas, to bude bomba, protože to je Karakazulu, to je tohle ani nevím, kde je. Aha, tak dobrý, tak s pohraničníma knížetama si poradíme. Tohle má Karakazul. Nemá vlastně, šajt. Zabereme, vytvoříme nový šlechtice, zabereme. No už je to docela drahý, co, ty naši. Zvyšuje na, no, 26%. Šaj, 14 armád. No, 14 armád, ne, máme 4 samostatné hrdiny. Karaknorn, to dobijeme. Grimhold, to dobijeme. Brodkarak. To bude výprava na sever, to bude zajímavý. Syktraken, výprava na sever, to bude zajímavý. Krakadrak. Taky tam.
Tohle máme. Tady je to horší. Tady je to horší. Buď přímým vlastnictvím nebo prostřednictvím vazalství a vojenských spojenectví. Altdorf. My nejsme vojenští spojenci s říší, OK. Věkovitý dub, to bude horší taky. Kislev, tak to bude muset dobít. Skaven Blight. To furt existuje? Fakt že jo? Ale to má ty Lea. What the hell? Pekelná jáma. Miragliano. Etilej. To je už druhý kontinent. My máme docela dobrý teďka už ty... Už toho máme jako hodně splněnýho. Jakože jako hodně splněnýho. Já se bojím, aby mě nevychytal tenhle šmejt jeden. Tím pádem to vezmeme tu rima. Já se musím snahybnout. To víš, že jsi ten trpaslík, hromovládný, kanóny, plamenomety, já nevím ani co mám, jednoho plamenometa. Dlouhovou si ještě, máme furt tady válečníky, ty vole, proč? Tady mám furt z Grombrida, ale já potřebuji upgradeovat tohle, odstranit dát dlouhovou si. Podpoříme, počkej, co je tohle, odvozuči střelám. Podpoříme Grombrindala, protože já vůbec nemám podpořenýho. Tak. Pojďme. Snad již konečně pozbírat nějaké ty poklady. Fix Colson, náš nový... Náš nový hrdina. Tohle to mě trápí trošku. A s Colson se asi vydá... Proč vy jste bokem? Jo, to je malinká to. To je malinké sídlo. Jo, vydá se. To je součástí Lašiek, je součástí Kopher, že jo? Není, to je úplně jiná provincie. A Kopher je součástí Alhaiku a Firusu, ok. No ale asi se s tím vydáme ven. -16, to je bohužel nemilé, ale... Máme asi takhle. Barundine, ty jsi dvojka jenom, to není hezké. Co s tebou, kamaráde? Já bych tě nejradši poslal zabrat ten... A to bude trvat strašně dlouho. Já to potřebuji zabrat co nejrychleji. Já to zaberu a pak ho propustím. Asi jako... Není potřeba... Dělat zbytečný... Zbytečný... Tady čachry machry s tím. Tak, tady bychom mohli dát daňovou sazbu. Růst nepotřebujeme. Budovy asi taky úplně ne. Tohle taky ne. Máme daňovou sazbu. Tak. Zde... Budeme muset dát tohle z toho. Tak. Konec kola. Fedorin Atvidziger.
Kemperbát zabrali. Doufám, že si říše vzpomene na mě, že jsem jim umožnil zabrání těchto jejich starých sídel. Bretonci chtějí vojenské spojenectví, bojují proti lesním elfům. Já toto bohužel teďka přijmout nemohu. Nepotřebuju se pouštět do křížku s lesními elfy. Máme toho tady dost s tím pokřiveným měsícem. Se chci kouknout ještě na diplomaci říše, jestli se můžeme dát vojenské spojenectví. A hlavně s kým vším to bude dát. Chcete mír? No jo, ale bez peněz mír není. A i s penězma není mír. Mír je jenom až zemřete, to bude mír. To bude krásný dlouhý mír. Ten na mě zautočí. Ten na mě zautočí. A já nemám často bojovat, takže to odklikneme. Sem se to nevleze. Do tohohle dílu. Jasně. Ó. Word is spreading across the land of a dark power rising in the northern wastes. Ah, house. Scheiß. Are on the move. They surely plan to invade the world of mortals once again. Kolik jich je? Prepare your defenses well, for the forces of chaos spare no one in their quest. Jedna. A dobrý, dvě. Tak to ještě jde. Tři. A čtyři. A. Zestup chaosu. Úžasné. Ani nevím, co to odklikávám, ale prostě něco odklikávám. Diplomacie. Kde je říše, sakra? Až tady. Dík. Kdo dál? Tyrion, I will hear your words, but I make no promise as you say. Dík. Musíme se spojit, je tu hrozba chaosu. Ohrožuje nás všechny. Všichni žijeme v tomto světě. A musíme se spojit. Abychom této hrozbě čelili. Ještě ne. Uvidíš, že to není foolish. Uvidíš, že to je zcela unfoolish. Tak, za mnou. Nevím teda, proč je tady minus... Jo, protože oblíháme tuhle srandu. Dvě kola. Dobře. Dobře. Grombrindal se musí hodit do klidu. On by se hodil do klidu, kdyby tady ten Yoda na něj furt neutočil. Wizenburg. Tyhle, ten má zase obranu jako prase, ten Wizenburg. My bychom se měli přesunout na hranice asi. Tady ale není přechod, ne? Sakra. Je tady přechod, dobrý. Tak v pohodě. Tak. Bude lepší, když budeme u nás, to se doplníme rychleji. No dobře, takže síly chaosu přicházejí. To je hezké, odsaď. Kyslev se měl s námi spojit, teď má Smolíka. Horší je Bechafen. Bechafen, máme tři armády na severu. Máme Karguda, máme Okryho a máme Okryho. Pekelníka Vouřelam. Ti budou tvořit naši první linii.
A my budeme muset asi vycvičit další armádu, ta je tady. Ta se blíží teda. Snad dorazí včas. Ty by ses mohl zatím asi levlit tady na tomhle, to ti šlo docela dobře. Už tě nepotřebujeme v rámci útoku na posádku tamhle, ale levlit se tady můžeš. Tak. Ještě v rychlosti odjedeme pár kol. Nebo pár akcí. Tak. Lun. What the hell, co to je za jednotky? Jo, to jsou rytíři děsu. Zajď do železné skály, pak zajdeš do barak Davasbagu. Útok na naše vnitřní... Na naše vnitřní sídla je opravdu vrchol drzosti a důvod k zášti. Musíme posílit tato sídla. Bechaven, no, tady musíme tohle, ale to až pak Essen. Ty bys mohl, co můžeš dělat? Úkladná vražda, útok na posádku, armáda, útok na jednotky. Onward. Kam zmizela ta spoura? Ona zmizela. Čo? What the fuck? Ty spoury fungují úplně jinak, než fungovaly dřív. Nic, poslední... Ty kamaráde, ty si zajeď. No, to je jedno, on by tam stejně příští kolo už došel i normálně. A dáme... Bude chtít obrněnou tu armádu, lamači železa. Proti chaosu. Tak, to je všechno pro dnešek. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 ze show Let's Play za Trpaslíky. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.